Tak se to připravilo. A nemůže to dát, protože tam tom brání. A za chvíli se to spustí. Tady je vidět, jak se to zvedá. Tak se to připravilo. Teď ta parka musí slézat pomalu dál, aby se to zase dalo pryč od tyhle zuby. Ta parka musí dál. Až dostupnete mi z toho kolíku.